Kolové obrněné vozidlo Titus vyrábí francouzská firma Nexter ve spolupráci s českou firmou Tatra. Armáda České republiky je začala přebírat v polovině roku 2023. Vozidlo slouží ve všech třech modifikacích, které jsou dodány do armády pro podporu spojení, velení a řízení. Jedná se o variantu místo koordinace palebné podpory, které dostává dělostřelecké vojsko. To by mělo být ve 20 kusech. Dále dostaneme 36 kusů spojovacích vozidel a 6 kusů velitelsko-štábních. A ty jdou skrz celou armádu. Balistická ochrana vozidla je level 3. To znamená, pokud bychom to porovnali se současnou technikou, tak jsme o řád výš, kdy vozidla Pandur a Iveco jsou pouze level 2. Srdcem vozidla je vznětový řadový šestiválcový motor Cummins, umístěný v přední části vozidla. Jeho obsah je 10,8 litrů, výkon motoru je 500 koní a točivý moment 2100 Nm. Točivý moment se dále přenáší přes převodové ústrojí automatickou převodovku Ellison, která má 6 rychlostních stupňů, přídavnou převodovku, která nám umožňuje řadit terénní a silniční redukci a sestupuje točivý moment do nosné roury, která je typická, ale ty osvědčená pro vozidlo Tatra. Podvozek vychází z Tatry sedmičkové řady. Zadní náprava se natáčí do rychlostí 10 km. Plně od 10 km do 45 začíná postupně ubírat natáčení a od 45 km je náprava zablokovaná a jede pouze v přímém směru. Kola jsou vybaveny centrálním huštěním pneumatik, na disku jsou navíc doplněny ramfletem, dojezdovým prstencem, který nám umožňuje dojezd minimálně 50 km po té, co by došlo k poškození pneumatiky. Díky balistické ochraně jsou dveře těžké, proto pro otvírání slouží elektronika. Po odjištění minové ochrany ovladačem řidič i velitel vozidla otvírá dveře. Řidičský prostor disponuje všemi ovladači, které potřebuje řidič ke své práci, k tomu, aby ovládal jak převodové ústrojí vozidla, tak klimatizaci, filtroventilační jednotku nebo topení. Má k dispozici ovladač automatické převodovky, uzávěrky, nápravových, mezináprávových diferenciálů, ovládání terénní redukce anebo vyřazení natáčení zadní nápravy. Dále má samozřejmě na přístrojové desce kompletní informace o tlacích, teplotách, vzduchu, brzdové soustavě, rychlosti a otáčkách. Terminál řidiče umožňuje zjišťovat další informace, které potřebuje ke své práci, náklon vozidla, ovládání klimatizace a taky zde má řidič zobrazené kamery, které monitorují obraz kolem celého vozidla. Může zde ovládat i ručně automatický protipožární systém, pokud by nedošlo k automatické aktivaci tady toho systému, tak může řidič ručně uhasit jak prostor motorový, tak prostor pro osádku. Vozidlo je vybaveno pomocnou napájecí jednotkou, která slouží k tomu, že v době, kdy neběží motor, nám dodává do vozidla elektrickou energii. Dále nám slouží i k tomu, že pohání druhý kompresor klimatizace, tak aby když osádka pracuje ve vozidle, měla komfortní prostředí. Jednotka je odhlučněná, to znamená, při své činnosti vydává úplně minimální zvukovou stopu. V horní části vozidla jsou dále prvky pro umístění výbavy, kterou si veze Titus sebou. Jedná se o zemnící kolíky, antény, dále jsou tady koše po pravé straně vozidla a v zadní části, kde je umístěná maskovací síť. K nouzovému opuštění vozidla pro osádku slouží dva nouzové poklopy. Jeden je nad velitelem vozidla, druhý je v zadní části pro operátory. Dají se otevřít jak zevnitř, tak zvenčí. Zadní rampu může řidič otevřít ze své pozice, má na to ovládací prvky. Dále si můžou rampu otevřít operátoři zevnitř, anebo můžeme rampu otevřít zvenčí. V zadní části v nástavbě vidíme místo pro operátora číslo 1, operátora číslo 2 a dále si můžete všimnout po stranách spojovací zařízení a další výbava, která patří k vozidlu, pochopitelně schránky a uložení veškerého vybavení, které si vojáci vezou sebou. Nic ve vozidle není na volno, všechno má svoje místo, svoji schránku anebo místo pro upevnění.
Z vozidla já osobně mám velice dobrý pocit, je výkonné, má dobrou dynamiku, je komfortní pro osádku, uživatelsky velice přívětivé, manévrovací schopnosti jsou fantastické. Z mého pohledu se jedná o velice zdařilé vozidlo.